odebrat vzorky, vyplnit dotazník, změřit teplotu a pak už jen čekat na výsledky. Jestli je studentka Tereza Kleiblová vhodným dárcem krve, se rozhodne za dveřmi ordinace. Když jsem se rozhodla vlastně darovat krev, tak jsem si četla na stránkách, jak by se dárci měli chovat. Takže už od včerejška jsem nepila alkohol a nejedla jsem tučné jídla. Ptají se na aktuální zdravotní stav, na prodělané vlastně onemocnění. Povinně vyšetřujeme na základě legislativy takzvané infekční markery, čili že žloutenku B-čko, C-čko, HIV virus a syfilis. Potvrzeno a schváleno. Tereza Kleiblová může darovat krev. Dobrovolníků jako ona je ale málo. 100 tisíc. Tolik dárců krve aktuálně českým nemocnicím chybí. Potřeba krve přitom roste. A to nejen na operačních sálech, ale také při výrobě léků. My dárci vezmeme plnou krev, ta se dá do centrifugy a ostředí se. Oddělí se plazma a červené krvinky. Plazma se vezme, zamrazí se. Dáváme ji pacientům, kteří mají krvácení, abychom zastavili, protože krev obsahuje, ta plazma obsahuje srážecí faktory, které vlastně nám pomáhají zastavit krvácení. Nejen těmto lidem chce pomoct Masarykova univerzita. Ke svému stoletému výročí plánuje vybrat 100 litrů krve a sehnat tak nemocnicím nové dárce. Lékařská fakulta si všimla, že dárci jsou neustále vyzývaní k tomu, aby přišli darovat krv, že je určité krvné skupiny nedostatok. Tak nám to přišlo jako taká pekná myšlienka. Akciu jsme nakonec predložili až do 28.1., kedy naša univerzita slaví 101. narodeniny. V Brně mohou lidé darovat krev na dvou místech. Ve fakultní nemocnici u svaté Anny a také na tkáňovém a transfuzním oddělení fakultní nemocnice v Bohunicích. Pro Muni TV Jakub Doubek a Kristýna Matute.